Pájo, jsi doma? Ťuky ťuk. Domácí. Dováž kapici. Požární sbor. Tady obchodní manažer, máme schůzku. Co chceš, Kájo? Jsem přece tvůj přítel, Pájo. Už nejsme přátelé. Nedostal jsi mé omluvné piano? Piana nemají krvácet a křičet. Asi to nebylo tolik piano, ale spíš prohlášení o pijánech. Proč nemůžeš jít jestli někoho jiného? Schází mi tvá mrzutá tvář a maska Páje, co jsem udělal, nepomohla. Není dost mrzutá. Ty jsi udělal masku mého obličeje? Ano, a možná by se směl vyhnout federálním vyšetřovatelům. Kájo! Někteří ty teď znají jako Nikolaje Sponagoafa, brutálního vůdce ruského opiového kartelu. Jdi domů, Kájo, volá policie! Špatný nápad, Nikolaji. A ty víš, že není vězení, ze kterého bych se nedostal. Už vytáčet? Nemám kam jít, spálil jsem svůj dům, když v něm bylo dost labutí a utekl zbytek úspor na koupi těch labutí. A či je to vina, Kájo? Společnosti a těch labutí. Kájo, prosím, opravdu jsem ti dal všechny šance, které jsem mohl. Prostě, už to znova nezvládnu. Co kdybych ti dal 10 milionů dolarů v Ty hotovosti? nemáš 10 milionů dolarů, Kájo. Jednou jsem zakopal velkou truhlu dublonů, můžu je vykopat. Ne, Kájo. Byly to buď dublony nebo mé zoologické knihy, hodně něčeho je někde v díře. Zapínám hudbu, Kájo, už tě nebudu poslouchat. Neslušný. Je mi líto, živý já je takový nevděčný, Kájo. A po všem, čím jsme si prošli, je to skandální. Děláš tak úžasné věci a zasloužíš si uznání. V pohodě, on změní názor. Jakmile dorazí labutí piano. Kájo! Nemáš zač.